pohodě, ale vyhrám. Tome, fandí, prosím tě, jo, hezky. Neboj se jí. Kdyby já to mé? Mám rozvinout transparent. Juhu. Míra rozhodčí, vole. Chlapi, co jste mu dali, vole? To jste jako bylo, jo? Míra, takhle nebudem, kamarádi. Naskat se aspoň pro mě. Kolej. Ooooooo. Jasná náhra. Nesluví bylo, pěkně. Vidíš, že to jde. Oh, oko si bouří. Ty vole. Sorry. Super piky, jo, dobře dřeš. Dík. Sorry, Tomi. Tomi,
Ну,
nahoru. To se hrát, ne? Sorry, já bol. Mám hrát zvolé, vole. Čas, čas, čas. Není čas, není to čas, vole. Čapem, kurva. Pojďte, pojďte, pojďte.